ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme na akustickou kytaru. Jak vidíte, já mám takovouhle modrou z Ameriky, od kterou jsem dostala pod stromeček a máme takovýhle hezký drsátka. No a já vám dneska zahraju písničku Anděl od Karla Kryla a potom po tomhle videu vám vlastně natočím na tuhle písničku tutoriál, takže všichni kytaristi se můžete těšit. No takže my se vrhneme na tuhle písničku, ale moc ji neumím, takže omlouvám všechny zádrhly a chyby. No a já se teďkon pustím do této písničky. Takže tohle by bylo pro dnešní video všechno. Zanechte like a klidně odběr a komentář. Takže čau!